investování, abyste se nemuseli spolíhat na důchod od státu? Já už o investování mluvil nedávno v podcastu v Chill Talku a je za mě důležitý se postupně začít učit základy a zajistit se do budoucna. Pro ty z vás, kteří v investování stejně jako já nejsou experti, tak mám tady kamaráda. Josef Dundr pomáhá lidem s investováním a celkově pracovat se svými penězi, abyste z toho vytěžili úplný maximum. Klíčový z mýho pohledu je, že mu nic neplatíte ze svých peněz. Pouze pokud vám vydělá peníze, tak z toho, co vydělá, dostane zaslouženou provizi, což je za mě fair jednání a není to jeden z těch mnoha finančních který na internetu můžete vidět. Zkrátka, pokud vám peníze nedokáže vydělat, nedostane ani korunu, takže oba máte úplně stejnou motivaci vydělat. A sám už doporučit se s ním minimálně o financích pobavit, ať už osobně nebo online. V popisku máte odkaz na jeho Instagram i web, tak se podívejte, jak by mohl poradit vám. Teď už pojďme na dnešní video. Čau, vítám vás u nového videa a nemáme mikrák. Každopádně, dneska točíme Nevíš, plaveš. Dneska je tady se mnou Véňa. Ahoj. Ahoj. A Refu. Serus. No a tohle je začátek lidi, takže se těšte. Tak bude se sranda. Tohle dej na Hero Hero. Když si za to ty lidi platí, tak dej tady to. Přesně tady to. Zdravíme. Takže začínáme. Kolik... Na koho? No na tebe. Kolik miminek se narodí každou minutu? A nějaký jako... Tolerance je 100. Každou ještě? Minutu? Správná odpověď je 300. Je správně. Tak pokračujeme, Nebudu to už ukončit. V současnosti ano. Se nejdelší plot na světě nachází v Austrálii. Jak je dlouhý? Kolik má kilometrů? A zase dáme rozmezí tak třeba 100 kilometrů, jsem jistý. 800 kilometrů. Je to neuvěřitelných 5163 kilometrů. Práža. Jsi ready? No pojď, no. Takhle jsem měl pětecí. To si děláš, jak to je studeněk, ty Takhle je studeněk, to jsem vůbec nečekal. Tak to stýpí. Hej, nevím, jestli se jenom tak šoknul, nebo jestli to bylo fakt, a bylo to fakt studený. Myslíš, že je to lepší z více oblečení nebo z ty p***, já nevím, a teď mi přijde, jsem teďka vystřízli byl, ale úplně reálně. Jo. Jo, úplně, ale no. Úplně. Jaké zvíře není schopné vystrčit jazyk? Do pr***. Žížala. Jakoby teoreticky je to taky správné. Jo, no. Krokodýl. Tak ale žížala krokodýl. Ale žížala ho ani nemá. Plas jako plas. Ale žížala ho nemá, krokodýl má jazyk. Máte oba dva pravdu, tak ať si dej kámenušky papír, je to fér, ne? Tak jo, pojďme kámenušky papír. Kámenušky papír teď. Raduji to taky. Šlapák, pojď 300, by to pojď. Dobře, na tři. Raz. Ty krávo! Je to tak studený nebo není? Hej, úplně šok dostaneš. Teď si pustíme písničku a ty mi řekneš interpreta a jak se ta písnička jmenuje. Jsem ti posílal. Víš? Jo. Pouštěl jsi to? Jenom začátek. Spokojený boj. A jak se jmenuje? Mejzy. Yes. Ty, jo, hej, ty jsi normálně. Já jsem koukal na Domek totiž. Zdravím Domek. Tak, pokračujeme dál. Ale fakt jsem na začátku nevěděl. Ty jsi na řadě ty. On to možná nevěděl. Pustím ti skladbu. Yes, pojď. Je to hodně známý, tak se snaž. Ven. Interpreta máš a jak se jmenuje skladba? Nepočítá. OG. Yes. Se no! Já jsem si nebyl to projistý, já jsem na to čekal. No já budu zase p***. Ano, interpreta máš. Hvězdy. Kur... Vesmír? No, tak... Pana? Ne. Jak se jmenuje? Království. Jakože jsi princezna!
Voda dobrá? No to je lepší. Vyjmenuj všechny YouTube účty, práži. Já vím. Tak je to práža YouTube, pak je to Chill Talk, že jo, tam máme taky videa. Protože znám jeho tajný triky, tak vím, že to je i fotbal na tradičně. Jako může se brát beta, ale to není jako. Jako my počítáme to do toho. Dobře ty, mám nějaký kámoše. Hej! Ještě co ty děláš? Co je tady? Hej, ale to tady ještě nebylo. Ne, byl, myslím, že třikrát někdo byl, já nevím kdo. Jaký je průměr délky mužského pohlaví v České republice? 15. Úplně přesně. Oh! Merek, ne tady na strunu, ne vůbec tady přehled, neče zprávy, každý den Borjová, zdravím tě, tohle je kvůli tobě. Že je zrovna no, průměr délky mužské pohlaví, víš, ale dobře. Yes. A nastudovaný ptáky, že? Veňo, jak si žirafa čistí uši? Dám ti nápovědu. Nápověda je, že je čistí si to nějakou svojí částí těla. Ocasem. Co jiného si strčí do ucha, jako klopítko nesí. No, tak asi. No už to už, řekni to už je špatně. Tyjo, já jsem to věděla, ale přišlo mi to tak nereálný, no. Že... Tak neeticky. Čo říkí, okýjo, takový. Ahoj. Tak, zase vám pustím... Skladbu. Tak, dámy a pánové, zůstávám dál suchej. Danis, zůstaň se mnou. Je to tam? Luky. Oj. Zeleho plus. No počkej, interpreta potřebuji. Ale viděl bych interpreta, ale neviděl bych track. Montana. Já úplně vím, jako znám ten track, ale taky. Pohledu se název tracku. Tam je to přijde, jdu, jako že... Já se nevím. Jako znám ten track, i jakože... Nevím. Je to track od Izumandia a na featu je Nick Tendo a track se jmenuje Kawasaki. Kawasaki? Nevěděl to ne. Ten. Počkej, uklidni se, k***a, mě nabíjáš, ne, Nick Tendo. Ten si příklad zvený, ten tam kus. Zdeně, taky dostaneš skladbu. Yes, okay. Kámo, takový viděl. Je to nová věc. A já. Koukr. Sudej ručník. Koukr. S maniakem tam byl. A maniak. Ach jo. Tak prosím. Tvrdě. Jíbí. Tak tohle. To bylo asi naprosto šíleně. Eriku, z kolika procent je mozek tvořen z vody? Zkusím, 80. Taky bych řekl 80. Jo, je to 88%. Ty fí. Luky, některé měsíce mají 30 dní, některé 31. Kolik měsíců má 28 dní? Ty vole, tak to bude vidět asi každý. Jako únor, to je hodně easy. Hodně easy, jo? Ne, únor, sady, ne. No tak protože to je špatná odpověď, jo? Jak to? Protože 28 dní mají přece 12 měsíců. Yes! Ty fí... Tyba, to je tak super pocit, když čekám, když spadne někdo jde. Jak dlouho bude žít Šváb, pokud mu utrhneme hlavu? Hodinu má toleranci. Tyhle, tak to bych nevěděl. Hodinu mám toleranci. Jako je to v hodinách. Tři. Já bych nebo... To je fajn. Tak bají. Pohodička už, jak je to. PTK a Ben. Já a moje práva. Počkej. Moje práva. Kuba děkan, to je určitě. Ano. Počkej. LBC. Ne, počkej. Ne, jo. Počkej. A to z
znám ten trek. Děda! Ne, já jsem to chtěl říct! Já jsem to chtěl říct! No, to je masová vražda, pojď! No tak jako by to je ten, hem ten, jak se jmenuje, ten tvůj oblíbený. Je to součástí osobnosti, takový to, co ti brání skočit z útesu. Keď se vozíme? Jako asi to uznáme. Jo, uznáme to. Je to vozíme. Aspoň jednou, ho. Poslední otázečka. Když se štípneš do loktu, bolí to nebo ne? Nesmí se štípnout. Vím, že ne. Tak jako, ale co, proč ono takový letí otázky? Já si myslím, že když se štípneš do loktu, tak to nebude bolet. Jako ale tak já jsem to nevěděl, já jsem to všechno našel na jedné stránce. A já opečkal, ty to vůbec nebolí. Oh my god. Jaké je největší jezero na světě? Bajkal. Kaspický moře. Já jsem viděl, že to bude nějaký moře. Hej, přestaň. Posunce, ne, normálně si sedí a ty se tak uklidí. Hej, přestaň. A teď tě musím shodit. No ty jo. To dáš, pojď. Jako, já jim vadí ten studený, mě vadí, už to rejt studený, jak jsem tam spadl, to bylo ve. Takže děkujem všem, kdo to dokoukali až sem, kdo zjistili, kdo nejvíckrát vyhrál, kdo nejvíckrát chcípnul. A je to všechno, sledujte nás všechny na Instagramu, všichni jsou tady my tři i vy dva. Dvě vlastně, co jsem ve. Je mi zima už toukou. Takže končíme, mějte se krásně, papa, ahoj. Ty vole, já už tam jenom...